Pozor, pozor, pozor. Osobní vlak do Berouna přijede na první kolej až za 3 hodiny. Ježiš, 3 hodiny zpoždění, to je hrozný tohle. No to je hrůza, chudáček můj miláček. Alíček na mě čeká doma sám v mojí postýlce a já nikde. Určitě to zase nevydrží, jako vždycky mi udělá loužičku do postýlky. Prosím vás, paní, to ten váš pes je tak nevychovaný, že je schopen udělat loužičku do postele. Ale prosím vás, teď to ani nestojí za řeč. To se nemusí ani utírat. A co pak je tu za pejsánka? Bernardín, miláček, mimo, Alíček. Já kvůli tomu blbému zpoždění přijdu nejméně o 10 minut později na schůzi. Přijdu o zpěv Internacionály. Vy se smějete, protože jste nás nikdy neslyšeli, jak zpíváme Internacionálu. Víte, jak nám to šlape? Jak nám to swinguje? A nejvíc nám to šlape, když tu Internacionálu repujem. Poslední bitva s pálkem se na pokoj. Ježišmarja, teď si uvědomuju, teď já dala našeho chudáka chromýho dědu na solárko. No ten bude vypadat, jestli se vrátím o 3 hodiny později. Nebojte, paní, ty starý vydržej všecko. Sakra, taky jsem dala vaničku s vodou hřát na kamna. A co vy furt naděláte, no a co, no, tak se ta voda vyvaří. No snad se můj chudáček Pepíček neuvaří. No vy si děláte legraci, vy jste nechala vaničku i s dítětem na kamnech. I to nemusí přežít. Víte, co jsou to 3 hodiny? No. No jo, ale je to černoušek, ty prej vydrží 10x větší teplotu než bělouška. Jen aby, to jo. Jo, myslíte, že jo. Ježišmarja, 3 hodiny zpoždění, to je hrůza, to se tady unudíme. Tak pojďte, tak si aspoň zahrajeme nějakou hru. Třeba na princeznu a na 2 blbce. Já bych chtěl být princezna. No dobře, tak já budu rozhodčí a vy, pane, budete 2 blbci. Tak hrajem. Ne, helejte, já nechci být ani jeden blbec, natož 2, jo. Žádnou hru s váma hrát nebudu, protože mám špatnou náladu. Trčím tady ve vlaku, zatímco doma na mě čeká moje natěšená manželka, víte? Drahoušek můj malej, napekla mi, navařila mi. A teďka určitě leží doma navoněná, nahatá, v průsvitný košilce. A já nikde. Aj. Třeba to nevydrží a přivolá souseda. Kde pak? Ten chodí dopoledne. Můj drahoušek taky na mě čeká. Vykoupanej, nahatej, navoněnej v postýlce a já taky nikde. Chudák má takových starostí a já furt chodím pozdě. Jo, a co dělá, že má takový starosti? On dělá starostu. On dělá starostu a za jakou stranu, prosím vás? Za Teplou iniciativu, ne? Ano. Ale teď už toho zpoždění mám dost. Jdu vlítnout na strojvůdce. Pojďte, paní, to tady budeme taky třeba do rána. Vemte si kufr, pojďte, půjdeme pěšky, to tam budeme dřív. Pojďte. Jo, to máte pravdu, tak jdem.